krásný podvečer z Brna. Vítám vás u posledního přímého přenosu z volejbalu České televize v roce 2008. Krátce před vánočními svátky vám nabízíme regionální lahůdku v podobě dohrávky 14. kola. JMP Brno přivítá Fatru Zlín. Tak vydařenou podzimní část zažila Fatra Zlín naposledy v extralize v roce 2004. Po letním odchodu trenéra Třešňáka tým opět převzala dvojice Roman Macek a Pavel Dostál a jakoby ho nastartovala k výborným výsledkům. Už nyní mohou zlínští hovořit o tom, že letos prožijí klidné vánoční svátky. Loni zachraňující se tým totiž nazbíral ve 13 zápasech 7 vítězství, jen o jedno méně než za celou minulou sezónu. Mužstvo spoléhá v útoku především na Aleše Patáka, na bloku vyniká Petr Sedláček a liberem je spolehlivý Přemysl Obdržálek. To je MP Brno se nachází ve zcela opačném rozpoložení. Ve 13 zápasech vyhrálo pouze 5krát a navíc byl na konci listopadu od mužstva odvolán trenér Jaroslav Vlk. Jeho místo zaujal přechodně do konce prosince manažer Brna Martin Gerža, který působil například jako asistent u reprezentačního družstva kadetů. Tato změna ovšem nemusí být jediná. Kvůli finančním problémům by jihomoravskou metropoli měli v brzké době opustit také dva hráči z A týmu. Brno, které před sezónou vyhlásilo útok na pátou příčku, je momentálně v tabulce až 8. Pokud vysíláme přímý přenos České televize na Jižní Moravě, tradičním stálým expertem je Ivo Dubš. Hezký podvečer. Hezký podvečer. Rozhlasování volejbalové ligy nám nadělo krásný dárek pod stromeček, regionální derby. Vždy je velmi emocionální a dalo by se říct, že pro Brno je trošku klíčové, protože Brno se moc nedaří. Věřím tomu, že na Zlín, na který si vždycky věřilo, se budou snažit dneska vytáhnout a navíc nikdo neví, co se pojedit po novém roce, třeba i pro nového trenéra. Přesně tak, jak už si naznačil, Brnu se nedaří, odvolalo trenéra Jaroslava Vlka, tým koučuje manažer Martin Gerža, navíc se hovoří o finanční krizi v Brně a možném nuceném odchodu dvou hráčů. Ono je to složité, samozřejmě ta situace okolo nás tomu moc nenahrává. Já věřím tomu, že ten klub nějak podepřené svoje příjmy má, nicméně samozřejmě může se dostat do nějakých krátkodobých problémů, ale nemyslím si, že by to byl asi jediný klub, který takhle v letošní roce bude reagovat. O tom, že se Brnu letos opravdu nedaří, svědčí následující tabulka. JMP v loňské sezóně mělo právě v této fázi soutěže, tedy krátce před vánočními svátky, bilanci po 15 zápasech 8 vítězství a 7 porážek. Letos je situace opačná. Brňané zvítězili ze 13 utkání pouze 5krát. Tak samozřejmě ta situace je trošku obrácená, ale dá se říct, že jsou to zase dva jiné týmy. Zlín velmi dobře posílil, má výbornou přihrávku v čele s Obdržálkem. Přišel Tomáš, což je vynikající smečář, velmi dobrý přihrávač. Budují dlouhodobě již svoji koncepci a na té hře je to velmi dobře znát. Komentátorem dnešního přímého přenosu je Ondřej Tomek, který už má připravený rozhovor s domácí lavičkou. A u mého mikrofonu je dočasný trenér Brna, pan Martin Gerža. Pane Geržo, než přistoupíme k prognózám k zápasu, musím se zeptat na situaci v klubu. Jak se vám daří skloubit roli generálního manažera a trenéra zatím? Tak zatím se mi to daří časově skloubit. Otázka je, jak se bude dařit výsledkově. Já věřím tomu, že kluci to zvládnou a bude se mi dařit. Je tedy možné, že byste pokračoval v pozici trenéra nebo zháníte nového kouče? Tak obě varianty jsou možné, zatím ale nejsem schopný vám na tuto otázku odpovědět. Spekuluje se i o odchodu některých hráčů, už máte ta jména v hlavě? Pokud tahle ta varianta nastane, tak samozřejmě se to pro ně dozvědí ti hráči, ale může se stát, že tahle ta varianta nenastane, takže zatím nevíme. Co lze očekávat od tohoto duelu, 7. s 8. celkem tabulky? Tak každopádně je to derby. A derby se Zlínem byly vždycky hrozně zajímavý a já věřím tomu, že vyhrajeme. Díky za rozhovor. Díky. Brňané dnes budou usilovat mimo jiné o 6. vítězství v sezóně. Znepříjemňovat ho se jim bude snažit libero Fatry Zlín Přemysl Obdržálek. Volejbalové libero Přemysl Obdržálek se před letošní sezónou vrátil do klubu, ve kterém prakticky začínal s velkým volejbalem. Před 11 lety nastartoval ve Zlíně svoji bohatou kariéru, během které se nastálo usadil také v národním týmu. V roce 1999 získal ve Zlíně Obdržálek svůj první velký titul. Poté se přes Pernštejn, Liberec a Opavu dostal do zahraničí, kde působil jeden rok v rakouském klubu Hot Volley Vídeň a poslední dvě sezóny v polské Radomy. Po 8 letech se tak opět spojili cesty 31letého Libera a Fatry Zlín, se kterou Obdržálek podepsal 3letou smlouvu.
S Přemýšlem nás spojili cesty samozřejmě v reprezentaci, já s ním zažil největší úspěchy. Je to výborný organizátor obrany, výborný přihrávač. Za ty léta, co hrál venku i doma, se si velmi vylepšil i v obrané fázi v poli. Já si myslím, že je to komplexní volejbalista. Řekl bych, že v současné době je opravdu jeden z nejlepších jak přihrávačů, jak bránících hráčů v české lize. U Zlínu se naprosto změnila situace oproti loňské sezóně. Loni Zlín za celou sezónu vyhrál 8krát, letos před Vánocemi stihl už 7 vítězství. Tak samozřejmě na ten tým to působí nějakým způsobem. Loni neměli štěstí, prohráli 3 tiebreaky po sobě. Ta psychika v tom týmu šla dolů a měli velké štěstí, že se zachránili soutěží. Letos začali výtečně, dopomohli tomu i to doplnění, jak jsme se bavili. Předtím Tomáš, Obdržálek a ta situace je rapidně jiná. Komentátor dnešního přímého přenosu Ondřej Tomek už má připraveného muže, který velí také hostující lavičce. Pane Macku, trenér Geržá hovořil o tom, že souboje Zlína s Brnem bývají vždy atraktivní, jihomoravská derby, také to tak vnímáte? Tak určitě je to příjemné hrát na půdě na moravském poli a v posledních letech opravdu jsou to zajímavá utkání. Myslím si, že oba týmy jsou zhruba výkonnostně stejné, takže vždycky se má na co divák těšit. Vy jste v tom prvním utkání povolili Brnu pouze set. V této hale to bude asi jiné, nebo jak moc vám vyhovuje tahle hala? Přeci jen je určitě menší, méně prostorná než ta vaše domácí na Fatře ve Zlíně. Tak mě osobně se líbí moc, protože jsem tady strávil více jak 10 let své hráčské kariéry, takže jsem zde rád jezdím a myslím si, že je to výborná hala pro volejbal. Vůbec bych neřekl, že by zde měl mít soupeř problémy, naopak díky tomu prostoru se mi zdá, že se zde hraje všem dobře. Vy vynikáte v této sezóně v dlouhodobých statistikách na příjmu, tedy váš celek. Brno naopak druhé místo na servisu, to bude zajímavá konfrontace. Tak určitě, Brno vždycky v domácím prostředí dobře podává. Na druhé straně naši přihrávači Tomáš, Obdržálek, Mračko jsou opravdu dobrými přihrávači, takže doufám, že to zvládnou. Díky za rozhovor. Děkuji. Před nástupem obou týmů se ještě podíváme, jak vypadá tabulka po nekompletním 14. kole. Rok 2008 zakončí na prvním místě Liberec. Stejně bodů, ale horší poměr setu má Kladno. Dnešní soupeři jsou na 7. respektive 8. místě. JMP by se ani v případě vítězství před Fatru nedostalo. Pojďte si vychutnat zápas, který komentují Ivo Dubš a Ondřej Tomek. Regionální derby dvou na volejbalové mapě blízkých soupeřů může začít za malou chvíli. Za malou chvíli vám také prozradíme jména těch, kteří utkání zahájí. Hlavní tribuna poměrně slušně zaplněná, určitě ze 2/3. A teď vítá všechny protagonisty brněnsko-zlínského souboje. Tak tedy souboj 7. s 8. celkem tabulky v případě vítězství Brňanů, které vidíte v modré kombinaci dresů, by se dnešní domácí tým dotáhl na své hosty bodově. JMP Brno má 18, Fatra Zlín 20 bodů. To řekl jenom drobnou korekci, samozřejmě za vítězství 2 body, za prohru 1 bod, takže samozřejmě, ten bod by tam zůstával rozdíl, nicméně měli by podobný počet zápasů vyhraných prohraných. Chci vám představit dnešní soupeře, kterými budou jako první rozhodčí pan Milan Hlavaška. No a samozřejmě představíme ještě arbitry utkání. Aleš Kočkal s Milanem Labaštou se budou starat o jeho regulérnost. Oba dva velezkušení arbitři mezinárodní. Milan Labašta je dokonce šéfem komise rozhodčích a jeden z našich tří mezinárodních arbitrů. A pan Dočkal, to už je dlouholetá ikona volejbalových kolbišť. Tady nastupují hosté s jedničkou Tomáš, s desítkou Sedláček, s 12
Paták s trojkou Čechmánek, s osmičkou Mračko a s pětkou Feňo. Liberem hostující Fatry je Petr Obdržálek. A teď domácí sextet. Luboš Novák, Martin Hroch se sedmičkou Martin Vlch, s devítkou Vladimír Katuna, se třináctkou Dmitro Nadopta, se čtrnáctkou Libor Lajkep, se čtyřkou Luboš Novák a liberem brněnského JMP je Petr Dohnal. Jak již bylo zmíněno v příspěvku před zápasem, v brněnském týmu není situace úplně jasná a já jsem velmi zvědav, jak se to projeví na výkonu týmu, protože ačkoliv hráči nedávají znát najevo svoje emoce a zájmy v tomto smyslu, hrají své. A vzhledem k tomu, že jsou dvě neznámé v hráčském kádru, protože vedení naznačilo, že by zřejmě dva hráči měli odejít, tak samozřejmě to se projevuje ačkoliv nevědomky na těch hráčích. Zkušený Martin Hroch, kapitán týmu Brňanů, teď ještě burcuje své spoluhráče a chystá se s nimi společně na příjem po servisu Kamila Feňa. A Martin Hroch získává první bod pro svůj celek. Brno vede 1-0. Feňo je další z mladé generace nahrávačů ze Slovenska, kteří hrají v české lize a když se vedle skladaného a nahrávače Ostravy, a tak je to třetí nebo sládeček další, takže těch nahrávačů je tady opravdu spoustu. Brno vede 2-0 a zatím ani v jedné z výměn nevyužívalo maximálního povoleného počtu dotyků kontaktu s míčem a až teď se dočkávají prvního bodu také hosté. V akci Martin Hroch. No, tak ty bloky byly přesné. Ačkoliv se radovali souběžně se zlínskými také Brňané. Ten blok byl velmi kompaktní, paták zavřel krásně lajnu a více snesl do zadního rohu. Míč zadarmo pro brněnskou stranu. Smeč Martina Vlka, kterému pomohla páska, která zbrzdila dráhu letu míče. A libero Petr Obdržálek se přemysl Obdržálek se natahoval marně. Ne, tyhle bloky, ačkoliv se opticky zdálo, že byly efektní, skončily na brněnské straně. Blok jako menší blokař samozřejmě nemůže tolik pomáhat středovému hráči, jak vyšší smečaři a ten přesah tady žádný nebyl. No a tentokrát znovu bloky, které končí na straně týmu v defenzivě. Petr Sedláček
nedokázal přetáhnout míč na kýžené místo určení. Vyklíčené bloky z Líňanů. Nový servis. Tajané prokázali dobrý zrak. On navíc ten servis byl ideálně trefen mezi přihrávače a tak tam spíš byla taková dohoda ten míč pustit. Krásně přes blok. Ano, Tomáš si poradil, stojící Lajkep Novák. Je to krásně vidět. Marek Tomáš je 16. nejlepším smečařem v soutěži po 13 odehraných kolech. Samozřejmě 13 odehraných zápasech z Lína, protože tohle jsou poslední dva týmy, které ještě nesplnily počet 14 utkání. Tohle je dohrávka 14. kola, ve které vedou domácí tím nejtěsnějším rozdílem jednoho jediného bodu. 6-5. Martin Vlk, kterého dnes sleduje z tribuny jeho otec, odvolaný kouč Jaroslav Vlk, byl pozván vedením oddílu na pozápasovou vánoční rozlučkovou besídku. A jistě se na téhle akci bude ještě hovořit o tom důvodu jeho odvolání. Já si myslím, že se to nikde moc zveřejňovat nebude. To je prostě rozhodnutí klubu, ke kterému se většinou na veřejnost už nějak dál nevyjadřuje. Ale myslím, že na té akci se o téhle věci bude hovořit. To zcela nepochybně. Krásný útok Katony do rozhozeného dvojbloku. Výtečný servis Libora Lajkepa. Velmi překvapivý. Kolejně a je to druhý bod dosažený na obdržálka, takže ten dvoubodový rozdíl je na jeho vrub. Je MP Brno zatím vede nad Fatrou Zlín rozdílem dvou bodů 8-6. Evropský volejbal v České televizi. Nejlepší soutěže Evropy, Liga mistrů a Italská liga a jedna s českými hráči. Ve studiu volejbal. Každou sobotu ještě více podání bloků a smečí na obrazovkách České televize. Sport pod vysokou sítí nenudí. Bavte se s námi. Výborně, držme to. Nepřidávejme, jo, nepřidávejme, to přijde. To přijde a jdeme. Dále, pojďme, hej. Jdeme do ní, výborně, výborně. Tak Zlínští nemohou mít ani lepší úspěšnost útoku. Jsou na 100%. Uvidíme, kdy jejich číslo padne směrem dolů. Zatím pokud šli do ztráty, tak vždycky byli na první pokus úspěšní. Servíruje Libor Lajkep. Jistě by rád zopakoval ten svůj předchozí projektil po lajně, kterým rozhodil Přemysla Obdržálka. Úspěšná smeč. Šepatáka. To byl okolosti taky brněnský odchovanec, který rostl v této hale. Ano. Výtečně teď zaúřadoval Dmitro Nadobta. Ukrajinský smečař, který působí v Brně v premiérové sezóně. České nejvyšší soutěži. To je slušná posila, velmi, velmi stabilní přihrávač. Do jihomoravské metropole zamířil z ukrajinského Čarkasy. Velmi dobrá líheň volejbalistů v dlouhodobě.
Servis Luboše Nováka byl příliš dlouhý, ale opravdu jen o chlup. Zvyšší teď měli vytříbený zrak. Ale málem museli čelit esu. A tady znovu v akci Ukrajinec Nadobta. Těžký úder, ale krásně do lejny. Od pravého kůlu. Tak jsme viděli trošku tu nevýhodu toho, když tým blokuje od středu při rychlých střelbách, které jsou trošku vyhozené, nedochází blok a pouští hráče do nejrizikovějšího úderu do lejny, nicméně je to víceméně bez bloku. Tady se Nadobtovi povedlo tento úder zcela 100%. Michal Čechmánek. 11. nejlepší blokař soutěže. Teď vyslal šikovný servis na Doptu, který dokázal přijmout, ale výměna nakonec po tomhle dlouhém úderu, přetaženém úderu pro hosty, kteří srovnali. A Michal Čechmánek si svůj servis zopakuje. Tentokrát zamířil po lajně. A Vlado Katona, který je 10. nejlepším smečařem dosavadního průběhu extraligy. Teď ukázal Zlínským, že tahle pozice mu nepatří náhodou. Martin Hroch. Martin Hroch teď nedokázal skrotit výpad Marka Tomáše. Úder nebyl úplně čistě zarotovaný a samozřejmě pokud ten míč zaplachtí, tak je o to těžší zpracovat. Aleš Paták. Už bylo řečeno, že moc dobře zná tuhle halu. Dokáže se s ní srovnat. Stejně jako Martin Vlk. Zatím nahrávač Novák v brněnském týmu už řekl, že trošku okrok před svým slovenským kolegou na straně Zlína. Samozřejmě má výhodu výborného příjmu, ale zatím se mu daří velmi dobře takticky rozehrávat hru a svoje hráče pouštět na jedno blok. Krásná nahrávka Bagrem. Ano, Katona zvolil úlivku, ovšem nenachytal zlínské soupeře. Ti ovšem museli odevzdat míč zadarmo, tak tedy další brněnský útok. Katona tentokrát důrazně a tyhle bloky skončily v zámezí. Vlk společně s Nightcapem se pověsili do vzduchu, ale jejich obranný úder vyřil nějakých 20 čísel vedle postraní čáry. Je to škoda pro Brno, měli možnost prvního bodové do hry a to se jim nepovedlo. Marek Tomáš teď skvělým servisem proškolil Dmitry Nadobtu, který přijal ten míč směrem k Ivoši Dubšovi, který ovšem nehraje za Brno. Už. Je to přesně o tom, nedáš dostaneš. Ano, přesně tak. A druhý. Krásně nahraný opět, to se musí riskovat takový nahrávky. Míč pro Brno. Patří na straně Zlína, ale toto si opravdu musí ohlídat smečující hráči a přihrávači, aby neměli ten míč ani pro středáka, ani pro diagonálního hráče. Martin Vlk. A tohle bylo opět těsně za. I když z našeho pohledu. Těžko říct, rozhodčí stojí přímo u toho. Ano, přesně tak. Z našeho pohledu se mohlo zdát, že ten míč byl správný, ideálně umístěný, ale rozhodčí má opravdu
lepší pozici. Luboš Novák ještě protestuje u Empireu. A na místo Martina Vlka a jeho druhého servisu je tu podání Petra Sedláčka. Vlachtící míč. Katona. Vybral si se svojí smeči přijímajícího Marka Tomáše, který ovšem nedokázal prodloužit výměnu. Ostrý míč vybíral pouze do tribun. Libor Lajkep. 12. nejlepší blokař v soutěži. Umí také výtečně podávat. A tohle byly už přesné bloky. Do vzduchu se synchronizovaně pověsili Nadopta a Hroch. A tenhle tandem byl úspěšný. Velmi důležitý bod pro Brno. První blokem. Přešlap. Přešlap a zároveň také úder pouze do sítě. Borlajkep nezvládl potvrdit ten předchozí úspěšný blok. Znovu srovnáno. To je chvíle pro trenéra, kdy svému hráči musí vyčinit, protože po bloku se servis dát musí, aby se tým udržel v tahu a soupeř pod tlakem. Ajajaj. Tak. Smůla pro Brno, konkrétně pro Dmitra Nidoptu, ale určitě měl teď Ukrajinec štěstí, že se hlavně nezranil. A je. Navíc Nadopta měl velké problémy s kotníkem. Zranil se při tom venkovním utkání v Ostravě. Dlouho nebylo jasné, zda bude připraven na toto utkání. Nakonec nastoupil, ale tohle byl takový balans a nešetrná situace také nesvědčící kotníku. Je to zřídkavý, velmi často se to nestává. Já se přiznám, že jsem to za poslední 3-4 roky i v přenosech neviděl. Je to zvláštní, protože hráč má trajektorii a pohyb směrem dopředu a Nadopta uklouznul, čili... On samozřejmě ve chvíli, kdy se rozbíhá, tak potřebuje určitou stabilitu, ale ty 3-metrové zóny se uklízí, rozhodčí jsou na to velmi pečliví a pokud je mokré místo v zadní části hřiště, tak to spíše nechávají, ale co se týká 3-metrových zón, tak ty si velmi dobře hlídají, takže je možné, že předtím tam někdo uklouzl nebo upadl a to místo zůstalo neuklízeno, ale většinou se to teda opravdu hlídá. Takže Nadopta padal směrem dozadu. No, samozřejmě, jak se rozbíhal, tak mu podjela pata. Katona si teď vylámal zuby na dvojici Čechmánek Mačko. To by jako trošku naivní úder, v podstatě těsně nad páskou do diagonály. Byl to úspěšný blok Michala Čechmánka. Novák vybízí znovu Katonu, který teď překonal zlínské bloky. Útok středem, který využívá Martin Vlk. Opět pozice 6. Opět pochvalme Nováka, který výborně využil toho, že Hroku přihrál míč trošku doprava, zapojil pipe a v podstatě ten útok byl bez bloku. Luboš Novák. To byl out. Také těsný. Soči dočkal velmi dobře, vidí, je nahoře a zatím velmi rezolutně ukazuje na své rozhodnutí. Luboš Novák a jeho druhý servis v řadě. A Zlín ani moc neprotestoval. Ale Špaták teď prověřil Nováka, který přistupoval směrem k síti od servisu, ale těžko mohl s tímhle ostrým projektilem něco nadělat. Kdo ve
Dominik Mračko. Nebylo to špatně myšlená souhra mezi Novákem a Hrochem, ale... Tomič nebyl ideálně puštěn. Novák si ho trošku pustil blíže k hlavě a v té chvíli už prošvihl ten ideální moment setkání se Střelákem. Zlínští už vedou rozdílem dvou bodů a Dominik Mračko pokračuje ve svém servírování. Vše má mý cíl. Zdařené podání dává Brňanům 18. bod. No, jdeme do koncovky. Zatím se týmy od sebe netrhli dál než na dva body. Respektive na jeden bod hrací a vypadá to, že budeme svědky napínové koncovky. Vitro na Dobta. Martin Horch z první, ale Zlínští ještě hrajou. Teď už nikoli. Je znovu srovnáno, protože Aleš Paták nedokázal míč překlopit na oranžově vytyčené území. Srovnáno. 19. Nepříliš povedený příjem Zlínských. Martin Vlk. Tentokrát Brňané útočí z druhého kůlu. Znovu si Novák vybírá jako v prvním případě Vlka. A tyhle zlínské bloky byly přesné. Aleš Paták společně s Michalem Čechmánkem zvládli odvrátit brněnský výkon směrem do hřiště. Řekl bych, že přímo na čáru. Opět šance Brna pro bodový útok, opět nevyužitá. A je vidět, že hráči z Lína si velmi dobře jsou vědomí, kdo stojí na druhé straně a Vlka velmi úspěšně od lajny zavírají. Znovu Vlk a znovu skvělý blok. Tentokrát je solo blok Aleše Patáka. To bývalý blokař. Parametry. To byl velmi důležitý bod pro Zlín. A je tu timeout. Dva úspěšné zlínské bloky v řadě dávají dnešním hostům dvouborové vedení. Klidu přijde nám, Maťo to složí, jo? Kuci, na tom příjmu, nohama, není to rána, dojdeme si k tomu nohama a přijedeme si to parádně, jo? Ať můžou všichni. Pojďme. Michal Čechmánek se chystá po oddychovém času servisu. Vybírá si domácí libero Petr Dohnala. Dá to nám úspěšným smečařem. Započujícím 41. výměnu v utkání. Krásný blockout. A Martin Hroch teď musí zaservírovat. Ale to se mu nedaří. 20-centimetrový out. Brněnský kapitán samozřejmě volil risk směrem k remíze, tedy k průběžnému nerozhodnému stavu, ale namísto toho je tu znovu dvoubodové vedení hostů. Krásný servis. Vytlučené bloky. Se pak natahoval marně. Trošku nešikovnost, myslím si, že ten míč byl na to, aby se dal vybrat zahráno jen kapličkou nad sebe. Přemek ho přesně netrefil a daroval trošku svým způsobem bod Brnu. Vlado Kartona, hráč, který přišel do Brna z Humeného, si svůj servis nezopakuje, protože
Petr Sedláček dokázal zasvěčovat ze středu sítě. Marek Tomáš počká se svým servisem, protože tady máme střídání zřejmě kvůli eventuálnímu bloku. Vlastně tak, Jakubíček má 2 metry. Střídá Jakubíček. No a ono se to vyplatilo, ačkoliv tím úspěšným blokařem byl nejspíše Sedláček, tak do dvojbloku s ním mířil právě Jakubíček a vytvořil s ním vysokou hráz. Tam si musím všimnout, že Jakubíček zůstával jako nahrávač uprostřed a Sedláček čekal v kůlu na hlavního útočníka. Já mám pocit, že tam navíc opět někdo uklouzl, takže ta pozice byla to jednodušší. Čili to střídání se vyplatilo. Určitě. Zlínští mají před sebou 3 setboly. Teďka to složíme a pak ubráníme, jo? Přihrát. Marek Tomáš servíruje k zisku první sady. Však odmítá důrazným způsobem Vlado Katona. Ještě 2 setboly pro hosty. Trenér Macek nechává Jakubíčka na hřišti, takže nevrací zpátky Peňa. Martin Vlek servíruje. Krásný servis. Ovšem ten servis dokázal eliminovat Mračko, který si pak naběhl sám na příhru a dokázal zaznamenat ten kýžený, podstatný 25. bod. Zlínská Fatra vyhrává první set v poměru 25-22. Petr Kubásek nám představí hosta, kterého by možná sportovní fanda ani na volejbalovém extraligovém utkání nečekal, tak Petře, máš slovo. Přesně tak, Ondro, je to olympijský vítěz David Kostalecký. Davide, co vy na volejbale? Já se znám s klukama tady z místního fitness centra, takže se známe hrozně dlouho a přijal jsem pozvání na tenhle zápas. Každopádně hrajete aktivně sám volejbal? Bohužel nedostanu se k tomu tak často, možná někde na dovolené to vyzkouším, ale ve svým volným čase hraju převážně tenis, ale jsem rád, že jsem přišel a můžu se podívat na to, jak se to má hrát. Poslední otázka. Před nedávnem jste se vrátil z Afghánistánu, kde jste byl společně s vojáky. Zažil jste tam dosti nepříjemnou situaci, určitě před Vánocemi i obecně dosti nepříjemná věc. Tak určitě to bylo nepříjemné a jsem rád, že jsem doma ve zdraví a že se můžu podívat třeba na sportovní utkání v klidu a zdravím, oni to určitě nevidí, ale zdravím vojáky tam, protože na ně často myslím od té doby. Každopádně pojďme jenom v krátkosti říci, o co šlo. Tak my jsme při nějakým společným večeri tam zažili poplach a dopadla asi 50 metrů od nás raketa, takže to bylo docela nebezpečné a uvědomil jsem si, co oni tam musí zažívat a jsem rád za to, že žijeme v Čechách, v klidné zemi. Davide, díky a ať se daří. Díky, nashledanou. Pojďme se podívat na statistiku úvodního dějství. Já bych řekl, že víceméně ty statistiky jsou vyrovnané, protože i ten průběh toho setu byl až do koncovky víceméně vyrovnaný. Obě dvě družstva se drží na velmi slušných úrovních, co se týká přihrávky. Na servisu příliš netlačili a ty body, které byly dosaženy, byly spíše technického rázu. V blocích jednoznačně králuje Zlín a hlavně pro dohrávající brněnské hráče z hlavního kůlu je Patak zatím nepřekonatelnou překážkou. A co se týká útoku, tak tam Zlín až v závěru v podstatě se dokázal převážit ty misky vah na svoji stranu. Bloky zřejmě rozhodly, protože těmi dvěma bloky v koncovce se zlínská Fatra dokázala obtrhnout na rozdíl 2 bodů a potom pouze ještě ten náskok rozšířit o 1 bodík. Přesně tak a
a je to zatím činnost, ve které z linie je efektivnější a jsem velmi zvědav, jak se s tím Brno vyrovná, protože ta koncovka byla taková těsná, mně trošku připadalo, že se trošku bojí nějakého většího rizika a v tomhle si Zlín tu koncovku toho se to pohlídal. Přitom Zlín na bloku v dosavadním průběhu nic moc, 7. celek z 12 účastníků Kooperativa Extraligy. Tak je to dáno vždycky soupeřem, samozřejmě ti menší smečaři, kteří útočí, a to je třeba případ Vlka v Brně, tak mají tu pozici stíženou z těch bodových nahrávek a to záleží na dní a na takovém tom souběhu, jak se to celé podaří. David Kostelecký nebyl pouze hostem u mikrofonu Petra Kubáska, ale získal také ocenění od pořádajícího klubu. Sice volejbal nehraje olympijský vítěz, ale postavu by na tuhle hru nebo pro tento sport zcela jistě měl. Jeho výška určitě překonává nebo se pohybuje kolem těch 190 cm. Je nad úrovní české populace a řekl bych, že i při tom olympijském finále byl vysoko nad úrovní okolních střelců. A přestože má jednu z nejlepších mušek v České republice, tak jak se svěřil v rozhovoru, je rád, že ji opravdu nemusí používat na ostro, ale pouze na holuby při sportu a sportovním zápolení. Brňané servírují, konkrétně Luboš Novák. A díky vytlučeným blokům získávají první bod druhého dějství hosté ze Zlína. Zatím Mračko i Tomáš jsou skoro 100% z hlavního kůlu. Je to velká pomoc pro nahrávače. Katona srovnává. Ne, tak ten míč nebyl tečován. Byl to out. Z našeho pohledu to zkreslovalo, ale tenhle obrázek jasně dokazuje, že dráhu letu míče neskřížila žádná ze zlínských rukou. Teď mohou zlínští litovat zkaženého servisu. Na Feňa. Jejich náskok se nerozšířil. Feňo úspěšný při spolupráci s Patákem. Hned z kraje si hosté vytvářejí dvouborový náskok. Servis se chystá Dominik Mračko. Krásný trefený roh. A neméně pěkný zákrok na dopty. Všem ten skvělý příjem nebyl Brňanům nic platný. Podle mě rozhodčí přehlídli do té sítě ze strany zlínského bloku, ale samozřejmě odpískán je útok a Zlín se dostává do tříbodového trháku ze začátku druhého setu. Mysleli, že ten přetažený míč byl tečován, ale nebylo tomu tak. Brňané snižují na rozdíl dvou bodů. Servíruje Martin Hroch. Marek Tomáš. Opět po nepříliš dobrém příjmu krásně spravil Peňovi. Neúplně ideální nahrá. Brňanům se opravdu zatím na bloku příliš nedaří, protože tohle nebyla úplně ideální pozice pro Tomáše.
Bylo to v podstatě to... z kroku bez větší možnosti náběhu. Ano. Poměrně daleko od sítě. A tohle je asi ta nejlepší možná odpověď ze strany Brna. Tahle příhra ze strany Luboše Nováka neměla chybu. Pod středem Lipralaj Kepa. Obdobná situace na opačné straně a Brňané málem dokázali vrátit Zlíňanům míč na jejich polovinu. Krásně, krásně zareagoval jak libero, taky Vlk, ale bohužel Katona už nedokázal ten míč přesunout, přehodit přes. Ano, Dohnal s Vlkem hráli takový kotníkový volejbal. Ale udrželi míč při životě. Ano. Marně se natahoval Petr Dohnal o tomhle dalším skvěle umístěném podání. Ale je to už třetí nebo čtvrtý servis, který šel do této pozice. Předtím to byl, myslím, Čechmánek a předtím ještě Vračko. Paták si teď vybral na loptu. Vladimír Katona zvládl svoji úlohu. Servíruje Martin Vlk. Útok znovu vedený přes Marka. Brňané ustáli svoji situaci a teď mohou slavit bod. A jestli se nepletu, je to první bodový útok, který byl doveden do úspěšného konce. Ono stavuje na 5-7. Jeho autorem na dopta. Martin Vlk a jeho servis po druhé. Šel do rizika. Ovšem své podání zkazil, zamířil příliš nízko. Stav JMP Brno, Fatra Zlín 5-8. Český volejbal v České televizi. Ivo Dubš, bývalý kapitán reprezentace. Lucie Václavíková, medailistka z mistrovství Evropy. Milan Fortuní, bývalý nahrávač reprezentace. A Zdeněk Haník, trenér reprezentace. 4 volejbalová ESA pro volejbalové přenosy. Sport pod vysokou sítí nenudí. Bavte se s námi. A platí to jakýkoliv problémy na statický blok, kompaktní, nehledejme směry, nic, čekáme, oni přijdou. Jo, ne, zpevníme ruce jenom, nikam nejde, ať přijdou oni. Jo? No tak dominance hostů ve druhém dějství zcela zřetelná i podle nabízených statistických čísel a údajů. Tak samozřejmě jednak bylo slyšet trenéra Macka, který přesně ví, že smečaři, když jsou v krizi nebo když jsou v tlaku, tak se vrací ke svým osvědčeným a zažitým úderům a to se přesně z Línu vyplácí, protože stojí v pozici, kde mají a ty míče sbírají. A úspěšný smečář si teď bere míč, aby zaservíroval a počastoval zlínskou stranu dalším tvrdým úderem. Petr Sedláček se prosadil středem sítě. Zatím Brno nepotvrzuje svoji pozici na podání jako důležitého herního prvku. Protože že hráči se trošku zatím nebyli schopni trefit do svého servisu a Zlínu to nepůsobí větší problémy. Propasírovat míč na zlínskou stranu. Tam bylo
vidět opět Tomáš, jak velmi dobře stál. Je to vidět, že už je to ostřílený borec a přesně stojí v místech, kam chodí. Ale Luboš Novák nakonec překvapil všechny. Znovu souhra, Feňo Mračko. Katona zatím nepůsobí, příliš jistým dojmem v kůlu. Nedrží stabilní směr a zkouší hrát rukama, zatím teda ta strategie mu příliš nevychází. Kamil Feňo, vybral si do hnala. Krásně chycený. A znovu do hnala brněnské libero v akci. Vladimír Katona. Česmánek jej nedokázal ublokovat. Na Robta. Tvrdý servis, míč se málem otřel o strop. Krásná nahrávka. To je přesně to, co dělá moderní volejbal. I když při nepřesném příjmu dokáží si hráči nahrát tak, že je možnost tvrdě zakončovat. A to je přesně případ Zlína. A to je zásadní rozdíl oproti Brnu. Má na to smečaře, kteří jsou dostatečně zkušení a razantní, aby se prosadili při takové nahrávce. Martin Vlk vyhrál svůj souboj na síti s Patákem. Ze zlínského blokaře odvrátil míč. 2 metry do závezí. Martin Hroch. Znovu zariskoval, ale nedaří se mu trefit servis do esa. Tento servis měl parametry, ale tam centimetrů moc nechybělo. Je to z té opačné strany, než mají pravoruci přihrávači zažitou a samozřejmě velmi těžko se vybírá. Druhý Hroch zkažený servis v utkání a znovu to bylo opravdu, jak se říká, oblas. Vladimír Katona se dokázal prosadit v útoku. Je vidět, kde Mračko hraje, úplně vytočený do dlouhé diagonály. Velká část hřiště zůstává odkrytá a v podstatě je velmi složité potom tuhle část bránit. Vlado Katona teď výrazně přetáhl svůj servis. Trošku změnil jako diagonální hráč, začal podávat z levé strany kurtu a samozřejmě pokud by ten servis byl úspěšný, tak to má hrozně daleko do postavení. Aleš Paták, brněnský odchovanec, teď kazí servis. Jinak 18. nejvíce bodující hráč kooperativa extraligy. V dosavadním průběhu. Servis nachystán Martin Vlk, který se nejvíce stará o to dobré procento a statistiku brněnských servismenů. Brňané na druhém místě v kategorii podání. Vlk na 11. Přešlap, ano, a znovu je tu tříbodové zlínské vedení. A Brnu se nedaří, vidět, že i při lehkých míčích tentokrát dozvolil Novák příliš šťastné řešení a místo trestu za velmi dobré podání a špatný příjem přijde vlastně kupa. Marek Tomáš, hráč, který se do Zlína dostal z exotické krajiny pro volejbal. Jistě určitě solventní a finančně výhodné, tedy z Dubaje, Petrodolar, ze Spojených arabských emirátů.
Tam ta liga je zajímavá, ona netrvala dlouho, ona trvá asi 4 měsíce, nicméně velmi intenzivní, tam se hrají myslím 3 zápasy za týden a dohrává se šampionát těch Emirátů a na ten šampionát, kam postupují až některé kluby z toho pořadí, tak potom ty kluby mají možnosti dokupovat ještě další hráče a ta úroveň pak rapidně ještě roste nahoru. Dokázali snížit na rozdíl pouhého bodu a řekl bych, že jsou znovu ve hře. Teď se bude muset Libor Lajkep hodně soustředit na servis, aby prověřil zlínský příjem. Krásný servis opět. Ano, a také neméně výtečný příjem obdržálků. Nakonec ale vnější výměnu prohrávají a začínáme znovu od nuly, dá-li se to tak říci. Díky individuálním chybám této chvíli ze strany Zlína. Nehrajme to nakrátko, to nefunguje. Opět jednoznačná taktika ze strany Zlína, roztahovat hru, hrát na dlouho a dostat blokaře brněnské do pohybu. Libor Lajkep. A je tu Eso. Přemysl obdržálek. Jsem natahoval, seč mu síly stačily. Je to elitní přijímající hráč, 11. nejlepší v dosavadním průběhu soutěže, ale na tenhle servis Lajkepa byl příliš krátký. To pak si teď vybere Lajkep. Nikoho, protože Zlínští prokoukli fakt, že servis je příliš dlouhý. To škoda. 3 body po sobě. Možnost na čtvrtý a jít do tajmu. Petr Sedláček prověřil na doptu. Musíme pochválit jeho příjem. Ukrajinec byl základním stavebním kámenem při téhle 16. vítězné brněnské výměně ve druhém dějství. Krásně lokal kopy zahraný o Mračka. To Mračko evidentně neviděl, že Feňo dochází do trojbloku, nechal trošku otevřenou lineu a v té chvíli se Katana na ní, jak při té volby se tak přiživil. Ale Vlado Katana vyskočil, jak kdyby měl opravdu před sebou trampolínu, zaměsil se do vzduchu a tvrdě zaútočil. Ale opět je to o té taktice, já si myslím, že ty týmy se velmi dobře znají. Katona je velmi razantní útočník, pokud má ten míč před sebou, z toho doskoku je to samozřejmě trošku složitější a já nejsem úplně přesvědčen o správnosti strategie, že se mu nechává z doskoku otevřená lajna, protože to je úder, na kterém on se velmi dobře umí přiživit. Doslova se v něm vyžívá. Ano. Luboš Novák, jeho plachta. Martin Vlk dokázal skrotit balón. Znovu Mračko. A Brňané stále žijí, teď už nikoliv, protože tu nadoptovou pobídku dokázali Zlínští eliminovat hned bezprostředně po jejím provedení. Tohle měla být asi vyšší úlivka. Tohle chtělo úplně jiný typ úderu. Ne,
Katonovi se teď vůbec nepodařilo ideálně trefit míč. Ale to je totiž nejtěžší úder, který existuje z téhle nahrávky. A nevím, proč Katona velmi často k tomuto úderu sahá, protože to hřiště měl před sebou otevřené. Tohle to už je jiná písnička. Přesně tak. Katona dostal po druhé v řadě důvěru svého nahrávače Luboše Nováka a tentokrát jej nesklamal. Nepohrl nabídkou přesné příhry. Je srovnáno na podání Mitrona Robta. To je výborný servis. Dohnal, vybízí ke sveči Vlka. Skvělá Vlková úlivka. Tři hráči v bílém teď leží nevěřícně na zemi a zpytují svědomí, kdože měl k tomu míči nejblíže. Ulivka na jedno blok. Martin Vlk si triumfálně vychutnal svůj počin. A bude zde další timeout. Doufám, že tam došlo k nějakému zranění nebo k nějakému. Pakliže ano, tak bližší info určitě poskytne reportér utkání Petr Kubásek. Z našeho postavení není na graficky vidíte sled bodů. Brňané díky dvěma v řadě jsou opět ve vedení. Mitrona Robta. Útok středem, který se vydařil Michalu Čechmánkovi. Samozřejmě úder, který pokud je velmi dobře zvládnut a je rychle zahrán, tak je téměř 100%. Ten středový hráč si nemůže moc dovolit posunout se o tolik ze své pozice. A musel by zariskovat a to se hraje na roztažení. Dominik Vračko sice zvedal ruku na počest ESA, ale na svůj první bod přímo z podání si bude muset ještě počkat. Byl to těsný out hráče, který jinak je nejlepším přijímajícím hráčem soutěže. Souhra obdržálka s patákem, úspěšný brněnský blok. Ale pouze na poprvé, protože pak se už brněnští blokaři nepověsili do vzduchu a zlínští na podruhé zaútočili. Ano. Ale Špaták už, ale zdá se, že Brňané přestali hrát. Já si myslím, že se domnívali, že Paták je zadním hráčem řady. A ono tak samozřejmě nebylo, on byl před ním a vyskočí z místa, v podstatě je to stejné, co vyskočí z rozběhu. Katona zaznamenává 20. brněnský bod, už se otřepal, to byl ten zraněný nebo jistým způsobem otřesený hráč, kvůli kterému si vybíral Martin Gerža timeout. Vlado Katona měl vyražený dech, ale už je v pořádku, zpět ve formě, což potvrdil před malou chvílí. Vytlučené bloky. Znovu Aleš Paták řádil u pravého kůlu. Paták
se dostal k hře po dlouhé době. V podstatě v tomto setu utočil, myslím, dvakrát nebo třikrát. Teď dvakrát po sobě, dva body. Je to velmi důležitý signál pro nahrávače, s kým má dohrávat koncovku. A teď Aleš Paták skvěle zaservíroval, ovšem Martin Vlk se osvědčil, ne, samozřejmě, byl to znovu nahrávač a muž k tomu určený Luboš Novák. A tady bylo vidět, že takhle vybídl Lightcapa, že Feňo opět zůstal na prostředku jako středový hráč a Sedláček čekal v kůlu na smečaře. Novák si toho velmi dobře všiml a sehrál výborně útok s předním. Tak a teď by Brno potřebovalo bod. A Martin Vlk u servisu to moc dobře ví. Skvělý servis, který nedokázal ukočírovat ani nejlépe přijímající hráč soutěže, tedy Dominik Mračko. Důležitý moment. Ačkoliv se Brňanům vůbec nevydařil vstup do druhého setu, tak teď jsou na koni. A samozřejmě to je signál pro zlínskou lavičku, aby podpořila svoji ekipu u příležitosti timeoutu, který si vybírá. Myslím, že to byl čtvrtý takový téměř přímý bod podání v tomto setu ze strany Brna. Tak jak jsme ze začátku mluvili o tom, že Brno netlačí na pilu na servisu, tak je vidět, že se hráči trošku otřepali a tu koncepci Zlína trošku nabourali. No a Brňané se zvláště zlepšili na příjmu. To bych řekl, že je jeden z těch hlavních faktorů zvratu, protože už jsou na 53% bilanci. Po tajmu vystřídal nahrávače Nováka Tomáš Jambor, zcela jistě kvůli blokařské činnosti. Teď se to brněnskému celku vůbec nevydařilo. Podobný problém, jako měl Zlín v prvním setu v koncovce. Opět nebyla žádná dohoda mezi přihrávajícími hráči, kteří mají obsluhovat tyto míče. A až Dohnal, který doběhal ze zadní pozice, pozbíral tenhle míč, ale už ji nedokázal zpracovat. Ale je to škoda pro Brno, byl to náběh na 23. bod. S rozdílem 3 bodů by to bylo určitě zajímavější pro ně. A znovu v koncovce zlínský Jakubíček za Feňa. Také půjde bloku. Tahle změna ovoce nepřináší, protože Brňané po vytlučených blocích znovu ve dvoubodovém trháku. Aleš Paták drží zlínské naděje ve druhém dějství. Nejtěsnější odstupu. Jakubíček, to je ostřílený matador, ví. Navíc jako nepříliš rozcvičený v této chvíli, zahrál útok nakrátko a Paták bez problémů složil. Ondřej Skiba za Dominika Mračka. To je další variace trenéra Macka se sestavou. Na blok opět. Že teď to chtělo od Skiby vyšší míč, protože Martin Hroch je mimořádně zkušeným obráncem. Mračko zpět ve hře, 2 setboly pro brněnský kolektiv. Katona.
32, tedy stejným rozdílem získávají tentokrát Brňané druhý set. Vypadá to, že ta pravá strana z pohledu hlavní kamery svědčí dnes dvěma týmům více. Petr Kubásek bude hodnotit dosavadní průběh s jedním ze svých hostů. A tím hostem je bývalý trenér, je MP Brno Jaroslav Vlk. Pane Vlku, tak jaké zatím je to hodnocení utkání? Dobrý večer. Myslím si, že ta kvalita troška je ovlivněna aj takou nervozitou brněnských hráčov. Nedokážu sa zatiaľ dostať do servisu, ale v tej koncovke to myslím si, že už dostali zo seba. A ja si myslím, že tam je vidno takú tú skoro dvojmesačnú pauzu na domácej palubovke. V podstate to družstvo nehralo dlhší čas doma a tých chalani si asi musia zvyknúť opäť na to domáce prostredie. Vy jste ještě přednedávnem působil v Brně, byl jste odvolán, tak už to přebolelo, to odvolání. No tak bylo to nečekané a ťažké, ale já jsem si hned našel na Slovensku angažmá, takže jsem se zapojil hned do práce s žilinskými ženami. V podstatě jsem trenérom extraligového družstva Žiliny a odkaučoval jsem dva zápasy, takže vyťazné a postupili jsme do prvé štvorky, takže zatím spokojnost. Jste se přišel podívat na utkání, znamená to, že necítíte žádnou zášť vůči Brnu, navíc zde hraje váš syn, takže vedlivě sledujete jeho výkony. Samozřejmě, že já Brňákom fandím dále a já jsem není typ člověka, který by se urážal. Prostě taká je situace, vzniklo to, jako to vzniklo a bohužel, no, já jim budem stále fandit, mám tu syna, takže budem jim držet palce do konce ligy. Díky za rozhovor, ať se vám daří. Prosím, děkuji, dobře. Slavnostní okamžik mezi druhým a třetím setem. Volejbal Brno, tedy domácí klub, se rozhodl ocenit práci trenérů v Jihomoravském kraji, kteří zasvětili celý svůj život práci s mládeží. Bez těchto lidí to zkrátka nejde. Jedná se o trenéra Petra Lojzu, Miroslava Vocilku a Arnošta Šmerdu, kteří získávají ocenění, neboť dokázali vychovat spoustu hráčů pro různé soutěže, samozřejmě i tu nejvyšší. Potřeba dodat, že pan Lojza je mládežem Tatranu Poštorna už dlouhá léta, od roku 78 mimo jiné vychoval Petra Čamlíka, kterého asi Brňáci budou ještě znát z působení v Šenku. Miroslav Vocilka pro změnu, trenér ze Znojma, a Arnošt Šmerda z Odbrna nedalekých Holubic. Účastníka v současné době druhé národní ligy. Pojďme se věnovat znovu utkání, respektive číslům, která mapují druhý set. Opět ten průběh byl takový víceméně vyrovnaný z obou dvou stran. Řekl bych, že je trošku rozhodli chyby, individuální chyby na straně Zlína v prostřední části setu. A tady je vidět distribuce bodů nahrávačů. Zlín si příliš nekomplikuje situaci a ten potom přímo dohrává zejména ze zóny číslo 4. Brno se snaží trošku více rozdělovat svoje nahrávky, když samozřejmě zóna 4 taky z důsledku do hry nějakým způsobem dominuje, nicméně i tam je vidět, že těch útoků ze zóny 1 a 2, to znamená diagonální hráč, je přece jen víc než na straně Zlína. Na servis už se chystá Kamil Feňo. Jak nutno podotknout, že na obou stranách už jsou osvědčené sestavy, které zahajovaly utkání, tedy bez těch střídajících hráčů pro koncovku. Špaták po druhé. Dokázal
obel si blok, ovšem jeho smeč zamířila mimo, až příliš diagonální. Trošku zbytečná chyba do koncovky takové dlouhé rozehry. Myslím, že Aleš není typem, který by dokázal přesně zakončovat jeho zápěstím a potřebuje trošku razantnější a další směr. Božovák. S jeho plachtou měli zničtí problémy. Aleš Paták tentokrát od levého kůlu si poradil proti brněnskému dvojbloku. Plachticí skákaná plachta od Nováka dělá zatím zřejmě problémy. Tam už je to, myslím, po druhé, no po třetí, kdy se tam naskytla možnost bodovat a Brno zatím této příležitosti nevyužívá. Tentokrát je ovšem problémy s příjmem na opačné straně. Luboš Novák podklouznul. Dokázal se dostat k režii brněnské výměny. Dominik Mračko. Servis pomocí sítě. Zasáhl asi bolestivě Kamila Feňa. A už je vše v pořádku. To bylo na komoru. Říkáš, to nikdy nemůže bolet? Volejbalový míč není zas tak tvrdý. Je to jen 250 gramů kůže a vzduchu, jak říkal náš trenér. Čechmánek teď překvapil všechny na opačné straně. Tahle je úplně razantní smeč. Byla vyrotovaná. Byla jakousi vnější faleš a obranáři v modrém neměli šanci. Donal se rozhodl brát servis. Krásný Čechmánek. Téměř brankářský zákrok. To je on. Ano, Mračko to stihnul. To je škoda, že se... A teď nedorozumění. Na straně domácích. To je druhé v tomto setu. To je škoda. To je druhý bod pro hosty. Nechlapla souhra pro Chlobák. Servisu pro Michala Čechmánka. Bloky, které usměrňují míč na správné místo. Opět Patáka Lajna. Tam nebyl vůbec nikdo. Týští spokojeně pozorovali dopad míče. Bylo jim jasné, že tohle musí skončit ziskem bodu. Znovu skvělý zlínský blok. Martin Vlk nepokořil duo Paták Sedláček. Myslím, že teď Novák trošku svému nahrávači škodí, svému smečaři škodí, protože ten příjem byl ideální a dalo se zahrát něco jednoduššího než takový bochan do kulu, kde byl dvojí blok. Dva parádní bloky a je tu rázem čtyřbodový náskok Fatry. Jo, bude následovat servis, který dojdeme nohama. Přihrajeme to za jedna a složíme si to všichni, jo? Když jsme hovořili o té poctě pro zasloužilé trenéry, tak to předávání navazovalo na rozhovor s Jaroslavem Vlkem a možná právě kvůli
té orientaci na projekt volejbal a kvůli financování mládeže musel trenér Vlk skončit, protože brněnští funkcionáři se rozhodli nešetřit na mládeži, ale zkrátka jistým způsobem omezit rozpočet toho profiklubu. Alespoň tak toto ventilovali pro média. To samozřejmě nějaké dopady ta situace okolo na klub má. Já samozřejmě nevidím do rozpočtu klubu a jak se nebo od koho všeho ten rozpočet je skládaný, ale samozřejmě mohlo se stát a je jen dobře, že naopak mládež nedostává méně, než by dostávat mělo. Vedení klubu se natajalo tím, můžeme skončit s mládeží, kterou máme teď skvěle rozjetou, jednu z nejlepších v republice, a koupit si 3 Brazilce, ale co z toho? No, samozřejmě těch kluci, ale zase co vyrůstají v dorostu nebo v těch juniorských kategoriích, tak musí mít nějaký cíl, musí mít kam stoupat, a to je extraliga. Ano, tak Brno samozřejmě tímhle omezením nevzdává extraligu a věří, že ji udrží a po sezóně se uvidí. Ono... Také otázka, jak ta globální finanční krize zasáhne do českého sportu, respektive volejbalu. Ano. Ale o tom až za chvíli. Zlínská Fatra už si v třetím dějství dokázala vytvořit v Brně 5bodový náskok, stav 3-8. Český volejbal v České televizi. Kooperativa Extraliga mužů a žen nabízí nejlepší domácí smeče a vlky. Pravidelně každé pondělí a nikdy navíc i v sobotu. Volejbalové přenosy jsou na vašich obrazovkách už 10 let. Sport pod vysokou sítí nenudí. Bavte se s námi. Jak dostáváme pod tu úlovou nahrávku, jenom to... Takhle spojíme, oni přijdou s těma chybama, jo? Domino, jak to půjde pod úhlem ta nahrávka, víme, co máme blokovat a jenom to držíme a čekáme, nic neděláme. Ono to samozřejmě nejde postavit tak, že nic neděláme, ten tým stále musí tlačit a stále musí vytvářet určitý předpoklad toho, aby protivník chyboval, ale je pravdou, že Brno v této chvíli trošku povolilo koncentraci a dopouští se vlastních individuálních chyb, které jsou, řekněme, zbytečné a ten tým sráží. Krásně rozstřelená nahrávka do kůlu na jedno blok a s tou si Vlk velmi dobře poradil. 18. nejlepší smečař kooperativa Extraligy. Katoná teď volil ladnou variantu servisu. Znovu ve hře slovenský smečař. A Martin Vlk znovu úspěšný od levého kůlu. Po dlouhé době krásně chycený míč, poli, základ úspěchu a dobrá nahrávka, kterou provedl Vlk do bodové podoby. Jakoby ten time Brňanům pomohl. Ze stavu 3-8 jsou na skóre 5-8. Dva body v řadě. A teď skvěle dokázali zablokovat Lajke s Novákem. Myslím, že to je poprvé, kdy Tomáš je vůbec chytil na bloku. Je přitom 12. nejlepším blokařem soutěže a teď osvědčil své schopnosti. Brňané se dostávají znovu do hry, stejně jako ve druhém setu nejdřív hodně ztráceli, tentokrát už 5 bodů, ale tentokrát se dostali na 2bodový odstup. Obecně ten projev obou týmů v této chvíli trošku ospalejší, bych řekl, než byly ty původní 2 sety. Čekají navzájem, kdo co provede nebo kdo udělá chybu. Domnívám se, že ve chvíli, kdy jeden z týmu začne víc tlačit na servisu, tak by měl šanci se dostat do nějakého bodového trháku většího, který by dovedl konce. Vladimír Katoná. Znovu plachtící servis. Ta tříborová šňůra. To už se nepodařilo navázat 4. bodem.
Tomáš. Znovu krásná pobídka pro Martina Vlka, který používá při hře hlavu, to je evidentní, protože v těch předchozích dvou smečích teď technicky vyškolil zlínské obránce. Zvolená roláda. A teď Martin Vlk parádně zaservíroval. Rozdíl jediného bodu. Martin Vlk je jinak 11. nejlépe servírujícím hráčem soutěže. Teď překvapil Marka Tomáše. V zápětí také libero držálka, i když mu přálo štěstí, protože na technický servis, tedy na jeho dráze, se podepsala také páska sítě. Srovnáno. Pětibodový zlínský náskok je rázem fuč. A Brňané ve vedení. To zajímavý průběh. V této chvíli Vlk výborně poznal, že zlínští přihrávači jsou trošku tuší v nohou a začal zkracovat hru a hned se to projevilo. Jakoby získal sebevědomí tím technickým manévrem u sítě a teď variuje i se servisem, který technicky překlápí. Když jdeme do statického bloku, tak oni hrají jenom nový údery a on nám dá takový blok. Pojďme, teď musíme přihrát, otočíme a my musíme teď chytit tři balony. Pojďme. To přesně o té pasivitě, kterou Zlín v podstatě po tom pětibodovém náskoku, nechci říct zahájil, ale snažil se jenom udržovat a to se mu vymstilo. Tak z 8 předchozích výměn získali, jak jste viděli v grafickém znázornění, zlínští jediný bodík a to ten 9. Martin Vlk teď zariskoval, měnil tempo, měnil rytmus svých servisů, až nakonec ten poslední zkazil, ale dokázal svými 4 body v řadě srovnat. A na opačné straně vrací špatný servis také Sedláček. Tady lépe domácí Libor Rajkep. Krásný servis. Obdržálek ovšem zbytečně přihrál. Bleskový rychlík s názvem, respektive se stanicemi Novák Hroch. Novák Hroch a Zem. Výborně sehraný, velmi rychle. Nová výborně odmaskovala hrávku a v podstatě na bezblok. Výtečný servis Lejkepa. Mračko se dokázal prosadit přes brněnský dvojblok. To je chyba bloku toto. Byl tam Novák s Hrochem, tedy dva muži, kteří předtím zaznamenali efektní bodovou spolupráci. Ten bylo vidět v náběhu, že Mračko neměl žádnou jinou možnost, než útočit pouze před sebe a... Krásně zahrána. Ostrá diagonála do debla. To se málo kdy vidí. Pro Nadopta se před chvílí na čas odmlčel, aby se znovu připomenul. Ostrý úhel zvolil pro svůj smeč. Těžko se tohle blokuje. A velmi těžko se to chytá. Ondržálek musel hrát, nebyl si jistý, zdali brněnský blok. Neskončí v autu a teď znovu
Wolfblok, který skákal společně s Hrochem. A ten míč mířil ideálně po lajně do prostoru. To jako na houpačce. Brno 14-11. Krásný paták, ostrá diagonála, 1-1. Pozdravil Petra Dohnala. Ta Dopta už si nestihlo odstoupit a to byla přesně jeho pozice, kde měl stát. Dominik Mračko a jeho servis. S pomocí sítě Vič doputoval na brněnskou stranu a Mračka, který po servisu přistupoval do hry, teď nechytatelně účastoval lajkep. Ne, Katona to byl, ano. Katona se velmi dobře rozehrál po té sérii trošku nešťastných úderů tady ze začátku setu. Začal skládat velmi důležité míče. Mitrona Dopta. Markův přetažený úder. Velmi dlouho čekal, kde se mu Katona objeví a potom už nestihl zatáhnout zápěstím. Měli teď Brňané štěstí, že ten míč jen lehce netečovali. Tvor Geržá bude samozřejmě spokojen s tím vývojem třetího dějství. Oni vědí, že si museli nějak pomoct, to znamená, nečekáme přímý údery, to vůbec nevadí, že to dal do týho stří, to je jedno, neřeš to, to je to pryč, teďka odražený balony, to nás zajímá. Tak zlomíme, hoši, vyšuci, jo? Nadražený, odražený balony, mět priama já, ili oblok, ili, da? Mět priamej úder, mět, čapaje, da? Já se blokám, já ti budu podělat. Teď je vidět, jak se Martinovi Geržovi hodí ruština, kterou mýval na základní a na střední škole. Martina Geržu z toho jistě baví. Tahle pozice skloubení manažerské a trenérské profese. Ale ono se to samozřejmě nedá zvládat. Ty povinnosti, jasně. Navíc, když chybí peníze. No to je jedna věc, ale prostě každá ta práce má svoje a je nutno jí dávat patřičný čas a to se prostě nedá časově stihnout. Jedna věc je dodat nový impuls přímo na lavičce při coachingu, ale druhá věc je stíhat a zpestřovat a provádět kvalitní tréninky pro tým. Přesně tak. Laro Katona nekompromisně zaútočil od pravého půlu. Proto je hrozně důležité, že ztrátují hned na poprvé, daří se jim teď hra. Mračko jako by nevěděl, zdali přijmout tenhle servis Martina Hrocha, či nikoliv. Nakonec na poslední chvíli ruce proti míči upotřebil a udělal špatně, protože teď ovšem skvělá příhra Mračka. To musí hrát na jiný hráč, než ten, co smečoval. Mm-hmm. Bohužel to se nedá, ten pohyb dopředu se nedá zastavit a tak rychle otočit. Nová
divák možná moc myslel na následnou režii a na nahrávku, ale teď měl zkrátka tu profesi nahrávače svěřit někomu jinému a hrát míč. Přesně tak, neříš se musí vykryt. Tam jsme svědky prvního střídání do sestavy na straně Zlína. Místo Feňa přišel Krba a předpokládám, že dojde ke změně nahrávače a místo Patáka přijde Jakubiček. Rybo Lejken. Ano, tak jak jsi říkal. Je to trošku změna pro blokaře, protože Krba je levoruký hráč. Je to úplně jiný styl blokování, časování. Mohlo by to ze strany Zlína být velmi, velmi vítané osvěžení. No změnu to chtělo. Přesně tak. Protože zatímco Zlínští vedli v úvodu třetího setu o 5 bodů, tak před malou chvílí tenhle luxusní náskok zažívali Brňané. Tuhle souslednost jsme viděli už několikrát v utkání, kdy na předchozí zkažený servis zareagovala pokaženým podáním i druhá strana. Soupeři si tak nemají co vyčítat. Znovu 5-bodový brněnský náskok. Tohle je ta zmiňovaná levá ruka. Přesně tak. Jana Krby. Leváci překvapí v každém sportu. Přece jenom levoruký sportovec není tolik všední. Brňané se tak budou muset v obraně přizpůsobovat Krbovým výpadům. Teď další nový hráč na scéně. Je to Filip Kosatík. Ale zkazil servis. Tohle střídání vůbec nevyšlo. Zlín zkazil, jestli se nepletu, druhý nebo třetí servis za sebou. A to za z tohohle stavu si by už neměl dovolovat. Libor Lajkep. Pochválme Tomáše, že přijal ten drtivý servis a teď se vyznamenali Zlínští, konkrétně Dominik Mračko na bloku. Jeden z mála trojbloků. Zlínští stihli přistoupit k kompletní obraně. Dohrává nemíče, ale Brno stále trápí. Není to úplně 100% a neproměňují tolik bodů, kolik by mohli. Krba. Martin Vlk. Tentokrát jeho roládu Zlínští vystihli. A Tomáš úspěšný. Vidět. Protloukl brněnský blok. Jakubičkovu zkušenost prostě pomáhá asi se všemi hráči, kteří jsou okolo. Nehraje stereotypně a myslím si, že přinese oživení do celého projevu. Tak tady znovu Jan Krba. Novák společně s Katonou. Ovšem ten míč tečován nebyl a skončil v zámezí. Zlínští. Ne, samozřejmě. Muselo přijít. Přihrajeme to za jedna a Hrušík to složí. Jo? Přihrajeme to za jedna a Hrušík to složí. Hej? Jo, jsme domluvení. To znamená, soustředíme se na perfektní přihrávku a jsme zpátky, jo, nic se neděje. Kluci, máme 2 body nahráno, to znamená, ještě máme další pokus, takže jsme úplně v klidu. Úplně v klidu. Od toho přímo, jo? Přihrajeme si to, jedem. Pojď.
psychologický timeout. Já mám trošku jiné vyznání psychologie a já tvrdím, že jsou ještě 4 body do konce, nikoli, že máme 2 body před soupeřem, takže to pojetí je trošku jiný, ale v podstatě má Martin Jerža pravdu, v této chvíli musí odstrátovat Brno hned a soustředit se na další obranu. Samozřejmě nechtěl tým ukolébat, ale uklidnit, aby nebyl nějak zmrklý, a vypadá to, že hráči ty signály vyslyšeli, jsou v pohodě. Vlado Katona a jeho učebnicový přechod do smeče a zakončení mezi bloky. Opět servis, který zlobí Marka Tomáše. Tak často ke slovu, jak třeba Katona nebo Hroch, ale když už zasmečuje od toho levého kůlu pravačkou tu ostrou diagonálu, tak zkrátka nechytatelný moment. On velmi často odvádí tu černou práci, kdy v podstatě získává ten míč, takže těch možností na dohru nedostává tolik, ale on je razantním smečeřem, což samozřejmě pomáhá. Luboš Novák zkažil svůj servis. Teď je to na Dominiku Mračkovi. Ten si tenhle luxus nemůže dovolit, aby pokazil podání. Skvělý brněnský dvoublok. Nadopta byl tím hráčem, který svýma rukama dopravil míč na zlínskou stranu nechytatelným způsobem a vytvořil tak pro brněnský kolektiv 4 možnosti setbolu a otočky ve vývoji utkání. Relativně luxusní náskok do koncepty. Výtečný servis, ale také zlínský příjem a konečná tečka Jana Krby. Pravého kůlu levoruký smečař. Vypadá to na první pohled jako nevýhodná pozice pro útočícího hráče, ale spíše nakonec nevýhoda pro blokaře. Tak jak pro praváka je lepší ta strana vlevo, tak pro levorukého hráče je ta strana vpravo, protože samozřejmě ten míč má blíž k ose letu a k ramenu. Čechmánek. Krásně chycený míč. Ano. Nečistý úder Martina Vlka. A také druhý setball dokázali zlínští odvrátit. Michal Čechmánek a jeho třetí servis v řadě. Těžký servis. Katona. Jeho hladné provedení poslední výměny třetího setu. Tak vypadá to, že bodově to budeme mít dnes pouze 25-22. Ale pro Brňany je důležité, že po 28 minutách tímhle skóre vyhrávají třetí set a otáčejí vývoj. Po prvním prohraném dějství 2x25:22 a Brňané jsou blíže zisku 2 bodů a vítězství v tomto utkání, ale není vůbec konec. My s Ivošem Dubšem jsme v podstatě komentovali letos pouze tiebreakové zápasy, tak uvidíme, jak tomu bude dnes. Petr Kubásek a jeho rozhovor. U mikrofonu Martin Hroch, kapitán je MP Brno. Martine, jako by vám vyhovovalo ten špatný vstup do druhého či třetího setu z vaší strany? Vždy jste
špatně vstoupili a lépe dopadl ten set koncovce. Tak je to pravda, oba dva sety nám strašně pomohl Maťo Vlk, který se opřel do servisu a udělal nám tam ve druhém setu i ve třetím v podstatě asi 4- nebo 5-bodovou sérii. Takže prostě díky němu jsme se dostali nahoru a pak jsme to utáhli. Jo, je pravda, že další věc je ta, že první set jsme strašně špatně blokovali, byli jsme hrozně brzo, začali jsme teď skákat trošku později na bloky a už je nadrážíme. Bitva na moravském poli, jsou vidět obrovské emoce, špičkování u sítě. Tak to rozhodně k tomu patří, je to jihomoravský derby, takže každý chce vyhrát. Brno je v těžké situaci, určitě by mu před vánočními svátky pomohlo vítězství. No tak každopádně chceme vyhrát a do dalšího setu půjdeme s tím, že bychom to chtěli ukončit. Díky, ať se dáš. Díky. Tak Ivo, to je parketa. Tak jsme opět u statistik. Já si myslím, že Brno velmi, velmi slušně začalo přihrávat. Vytváří tím velmi dobrý předpoklad pro nahrávače, aby rozvázal svoji hru, respektive svoji strategii. Zatím se mu to víceméně daří. Řekl bych, že Brno přitlačilo i na podání a nutí tím Zlín do vysokých nahrávek. A paradoxně pro mě se mu to daří skákanou plachtou, což na přihrávače typu Obdržálka nebo Marka Tomáše je celkem zajímavé zjištění. Tady máme bloky, tam je to vyrovnané. Víceméně dneska se blokuje hlavně ze standardních situací při dohrávkách na bod a individuální bloky v podstatě skoro nejsou vidět, až myslím na jeden patáka ve druhém setu. Nebo v prvním setu. Co se týká útočného pojetí, tak můžeme vidět, že univerzálové si drží víceméně svůj standard z těch kůlů, z toho hlavního kůlu je to trošku slabší, ale řekl bych, že zatím to vyznívá o trošičku lépe pro Brno. Tady vidíme i nejaktivnější útočníky, tak jak říkám, jsou to zejména diagonální hráči. 47% je relativně slušné číslo na diagonálního hráče, který hodně dohrává i bodových míčů. A na druhých místech jsou oba dva přihrávající smečaři, Vlk a Mračko, a hned za nimi Nadopta Tomáš, takže tam je vidět, že středoví hráči v podstatě těch nahrávek dneska příliš nedostávají. Já se nemůžu trošku zbavit dojmu, že nahrávač Feňo ze Zlína není úplně srozuměn nebo úplně 100% dneska ideálně sehrán se středovými hráči, protože je využívá málo a řekl bych, že oba dva mají parametry na to, aby byli využíváni podstatně víc a taky mi tam chybí trošku zapojení pipu, aby roztrhal tu obranu Brna, která se velmi dobře přemisťuje a o to horší pak mají pozici hráči kule. Na straně Brna ta souhra funguje podstatně lépe a oba dva středáci svoje protivníky na straně Zlína lépe vážou. Žádné změny na zlínské straně oproti té koncovce třetího setu. Na nahrávce bude Jakubíček. Ano, on to sice trenér Macek potom vrátil zpátky na poslední bod, ale řekl bych, že ten na tom projevu je to jednoznačné. Nicméně Krba se posunul na post smečaře, nikoliv diagonálního hráče. Aleš Maták se postaral o první bodovou výměnu ve čtvrtém setu. Je takový univerzální hráč podobného ražení, hraje i v nároďáku Hudeček, který v podstatě v klubu hrává na diagonále, ale v nároďáku je trenér Haník používá na postup přihrávajícího smečaře jednak pro svoji pohyblivost a přizpůsobivost i pro určitý mentálně silný náboj. Já bych řekl, že Krba bude působit v podobném duchu i v týmu Zlína. Před malou chvílí Jan Krba zkazil svůj první servis utkání.
ale znovu tady máme tu pravidelnou souvislost, kdy po vzkaženém servisu následuje špatné podání i z opačné strany kurtu, tentokrát přetáhlíš na dopta. Michal Čechmánek, první servis. Znovu Martin Vlka, jeho technická finesa. Já se s tímto nemůžu smířit jako bývalý hráč a obránce. Prostě tyto údery by neměly padat. To vypadalo, že Jakubíček trošku podcenil tu situaci. Pouze bezmocně se koukal po míči. On totiž udělal krok dřív, než bylo odbití míče, a v té chvíli už byl ztracen. A Krba tím, že hraje postavení výtočen hodně do diagonály, tak v podstatě na těch 6 metrů se to téměř nedá doběhnout. A víc ten míč zapadl přesně do rožku. Následně Marek Tomáš znovu zaručuje hostům průběžné vedení ve čtvrtém setu, které už neplatí, protože ke slovu se znovu dostal Martin Vlk do levého kůlu. Tam jsme viděli, že Sedláček opěšel na něj do kůlu a Jakubíček zůstal na středu. Ono to samozřejmě má pro nahrávače obrovskou výhodu v možnosti pohybu na dohrad, na zvednutý míč a na následnou nahrávku, ale to je takové nestandardní řešení. Vlado Katona. Ačkoliv je jinak excelentní skokan a má tvrdé údery, tak v dnešním zápase volí plachtící servisy. S tím posledním si ovšem hosté dokázali poradit a ideálně se připravit útok, který zakončil Petr Sedláček. Nutno dodat, že ten servis neměl žádné parametry, že to bylo spíše jenom o překvapení, ale byl vysoký, pomalý, přímo na libero. Já se nechci opakovat, ale proč tomu tak, Ivo, je, že po každém zkaženém servisu následuje? To se takhle nedá vrát. Já si myslím, že začátek setu a hráči si to chtějí vyzkoušet a třeba se někdo trefí do servisu a utrhne to trošku. Ale opravdu paradoxní souvislost. Série zkažených podání trvá. Ono po té koncepce toho třetího setu samozřejmě přišlo trošku takové vydechnutí, takové rozvolnění v myslích. A já si myslím, že to bude znát až do stavu 8. Aleš Paták propálil brněnské bloky. Majkep s Narobtou teď figurovali malně na cítí. Výdešný Majkep útok středem. On má takový zajímavý pohyb ruky v podstatě okolo celého těla. A dokáže ten míč sebrat, i když mu trošku přelétne přes rameno. To je obrovská výhoda. Už několikrát v tomto utkání zatloukl hřebík. Hroch s Narobtou blokovali pouze do autu. Pět pro hosty. Teď opět dochází k zajímavé situaci, kdy Paták zůstává v hlavní zóně a Krba jako levák zůstává v pozici diagonálního hráče. Krásně. Hroch si teď zasloužil bod. Perfektně. Si vynutil spolupráci s Novákem. Ale opět tam docházelo k malému nedorozumění. Dohnal jako libero si nezavolal a v podstatě vysoký míč téměř po strop si přihrával Hroch sám. Luboš Novák. Což středáci nemají moc rádi. Útok přes střed i na opačné straně hřiště. A to se musí smečovat. Brněnské libero a také zlínské libero.
No, Fatra Zlín se nevzdává. Ve čtvrtém setu vede dvoubodovým rozdílem 8-6. Český volejbal v České televizi. Pravidelně každé pondělí mapujeme dění pod vysokou sítí. Time Out, magazín volejbalu, basketbalu a házené. Na vašich obrazovkách už je 9 let. Sport pod vysokou sítí nenudí. Bavte se s námi. Na ty náhradní údery a nepadejme, nelekejme se, že dají ránu, protože ještě nedali přes ruku žádnou ránu, jo? Druhá věc, když to dohrává takhle nakrát, kolik to je jasný a to stejný, poslouchejte, to stejný, ten lejke, když jde pod úhlem, furt nám to tady, kdo je tady balónu, jo? Michale, sleduj to, a když jde odsud, sem, to zapříjeme, já se postavím. Tak a tady se postavíme dva. Já nepůjdu přes nás, jo, nepůjdu přes nás už. Tam je velmi důležitá ta reakce na vývoj zápase a pokud si to hráči neřeknou sami na hřišti, tak musí zasáhnout trenér, který jim to nějakým způsobem nařídí, tak jak to udělal teď trenér Zlína, který v podstatě změnil koncepci, ale jsou to nepodstatné v uvozovkách, nepodstatné údery, protože Lékem hraje 2-3 za zápas, to zase. Jan Krba připraven k servisu. Blesková souhra Nováka s Hrochem. Tentokrát si zkušený brněnský kapitán nemusel vyměnit míč s nahrávačem sám. Ten výstavně rychlík, sebraný nahrávači z ruky. Řekl bych, že tohle dvakrát nemůže spadnout, to přesně to tak udělá. Pokud si občas musí pomoct i normálním úderem, nemůže stále hrát jenom tyto sklepky. Když to Tomáš, který hrál v podstatě celý zápas jenom tvrdé údery, tak si teď krásně pomohl o ruce a to je přesně ten poměr, který se dá využít. Michal Čechmánek. Pěkný servis. A pochválme Petra Dohnala, který reflexivně krásně přihrál a založil brněnskou úspěšnou akci, která znovu byla vedená přes střed přes Martina Hrocha. Ona ta možnost jiná nebyla, ten příjem byl hodně přítažen cítí a Novák nahrává jednou rukou a Hroch mu velmi dobře pomohl. Přesně ruce proti letu míče. Hodně, skvělý timing. Hodně podání míří ale na držálka a nevím, jestli to Brňáci míní záměrně, nebo jestli je to dáno nějakou trajektorií. Škoda, velká škoda. Předčasně zapískáno. Borový zisk pro stranu hostů. To byla krásná výměna, kdy Hroch velmi dobře stál, protože neudržel ten míč na své straně a následně ji nadoptal, ale Brno padlo do sítě. Jsme dva krásné momenty v poli. Ajaj. Jakubíček se teď snažil přelstít stranu, to se mu ovšem nepovedlo. Díky tomu, že Lekep má dlouhé ruce. A nemusel vyskočit. A také pohotový reflex.
Ice Match. Tam teč nebyla. Já jenom k té předchozí ulice Jakubička, on to dělal velmi rád. V koncovkách se tu ještě v dorostu, takže... Vladimír Katona. Hrňané poprvé ve čtvrtém setu ve vedení. Což teď ovšem tohle tvrzení odmítá Aleš Paták. To je těžký úder z jedné nohy. Velká agresivita. Krásně zapadl do druhé diagonály. Marek Tomáš. Adopta, skvělá příhra. A krásně obdržel. Petr dohnal výtečně na postu libera. A parádní brněnské bloky. Lajkem s Vlkem. Teď zvládli defenzivní pozici. Vlk velmi dobře viděl, že tady nemá žádného hráče. A zdvojil první sled a výborně se to vyplatil. Si slovenský hráč chystá míč v servisu. Ale tam byl opět obdržálek Fabci a velmi dobře ubráněný doskok. Teď to Hlajkep pokazil. Ne, že by se nechal unést, ono to volalo posmečit tenhle lob, ale Hlajkep nedokázal usměrit míč tam, kam bylo třeba. Celou akci mu připravil precizním servisem Martin Vlk. To může Brno ještě hodně mrzet. Paták si poradil tentokrát s brněnským dvojblokem. V němž skákali na Robta s Lajkepem. Opět Patákovi nechávají blokaři brněnští volnou lineu a je to pro ně v podstatě nejjednodušší úder. Na Robta. Měl ulehčenou situaci tím, že zlínský blok trošičku zaspal. Na Robtovi se postavil pouze jeden soupeř. A to se pak při dobré náhře brání těžko. On je ideálně trefený do lajny. A je tam bod. Krba nezvládl příjem. Lajkep opět tak z takového náskoku z té levé strany do té liny je nesmírně těžký ten servis, ale už po několikátém dnešním zápase dokázal to dostat. A Lajkep po tom předchozím kontaktu tentokrát zaznamenává snad i čisté eso. Možná s malou tečí, ale to není podstatné. S jemnou tečí. Mistrovský kousek, dvě esa v řadě. Donutil Zlín do 4. I tentokrát měl obdržálek problém s příjmem. Jeho spoluhráči křičeli out, obdržálek nicméně míč přijal. Ovšem zlínští jej odevzdali pro Brňany velice výhodně a takhle to dopadlo. Reakce logická, timeout. Ono v té chvíli se nedá dělat nic jiného, pokud vás ten míč trefí, tak je lepší tam zůstat stát, než uhýbat. Ovšem ten výpad Martina Vlka z pozice číslo 6, ten neměl chybu. On když má náběh, tak samozřejmě ten závěs je tam velmi solidní a je vidět sehranost. Brno se postupně zvedá i v útoku, už přeskočilo Zlín a má velmi dobře našláplo v tom čtvrtém setu a vypadá to, že i zdravé sebevědomí do koncovky. Ale dejte ty ruce rovně. Jo, rovně přes. Jak to bude přijímat, tak...
bičuje hráče v modrém k dalším bodům. Přeci jen Brňané se teď na delší dobu odloučili od svého domácího publika. Hráli 5 zápasů ve venkovních halách. Dokázali vyhrát pouze v Nymburku proti výběru české reprezentace. Což je povinnost svým způsobem. Což je při současné konstelaci a síle juniorského výběru povinnost. A z těch 4 zbývajících utkání dokázali vytěžit pouhé 3 sety. To znamená tedy, všechna ta 4 utkání byla z pohledu Brna prohraná. Brňané zahráli pouze 3 sety, ale teď to vypadá, že doma domácí prostředí a burácející aréna by jim měla svědčit. 3bodový náskok. Při ideálně rozehraném setu. Je škoda. Brňané dostali smečaře Zlína opět do standardních nahrávek, do vysoké nahrávky. A odchovanec brněnského volejbalu, ale Špaták teď snížil na rozdíl 2 bodů. Servis v podání Jana Krby. Krásný servis. A na dopta přijal. Na jeho útok, ale Zlínští se vymanili z nejhoršího. Ovšem Martin Vlk utíná jejich snažení. To je přesně to, co mi chybí na straně Zlína, taková překvapivá dohra. Ten útok je neustále taky dost standardní. A v podstatě Brno nemá problém s blokem, když to zapojování pipu ze strany Brna dělá Zlínu velké problémy. A teď se vyznamenává brněnská strana také na bloku, kdy Hroch společně s Katonou vymazali Tomáše. Hroši krásně došel. Tam je vidět prostě ten pohyb pramenou, on je nevytočí, když běží, zůstávají rovnoběžně ze sítí a v podstatě tupí ten úhel toho smečaře a ten smečař velmi často zůstává. Rozdíl 4 bodů. A samozřejmě logicky přichází znovu timeout Romana Vacka. Opět jsme v pozici, ve které byl Zlín v polovině toho druhého setu, kdy trošku povolil a od té chvíle se nebyl schopen přijatelně vrátit do zápasu. Ta koncentrovanost je taková rozvolněnější a v této chvíli už nepomáhá ani změna Krby a Jakubička. Mitro na dopta. Výborná obrana. Martin Vlk se teď utnul. Smečoval po lajně, ovšem bylo to nějaký, snad 3 metry za. Trošku chyba nahrávače Nováka z mého pohledu, protože mě odstoupeného diagonálního hráče. Vlk přece jenom není typickým dohrávajícím hráčem na bodové míče. Michal Čechmánek. Výtečný servis, ovšem libero dohnal, skvěle zasáhl a připravil společně s Novákem bodově zúročený útok pro Vladimíra Katonu. Martin Hroch. Brňané završili druhou desítku nastřádaných bodů. Nejzkušenější Brňan, ovšem kazí servis. Už od toho výhozu bylo vidět, že si nevyhodil ideálně. Nezvládl to srovnat.
Adrian na opačné straně ve zlínských službách. Ten servíruje výtečně. A Paták sám zakončoval, ovšem Brňané zvládli tuhle situaci. A znovu, tentokrát si budou moci připravit i lepší útok. Tak nakonec znovu míst zdarma. Co teď Tomáš? Fantastická výměna, má pokračování s vítězným koncem pro domácí celek. Tak tenhle volejbal se musí líbit. Spousta zákroků v poli, velké napětí během té hry a velmi dobré individuální výkony v této chvíli ze strany Brna. Krásný. Tak, tohle jsme ani z našeho pohledu neviděli, až tenhle záběr nám nabídl neuvěřitelnou bojovnost Ukrajince na dopty, který se tam vrhl po míči, dokázali vrátit zpět do hry, přičemž se málem zranil, ale Brňané hrají srdcem a opravdu jdou cílevědomě za vítězstvím. Jo, toto byla trošku smůla, škoda, nepodařilo se, ale zkusme to, jo? Tak soustředně, jak jsme hráli teď, čapnout polý balón, pokud to je na cíti, Joši, musíme to opřít. Je to tak, Zlín, i když má nahráno, tak zatím není schopen se prosadit bodově přímo a spousta míčů zůstává nadraženo a to dává prostor Brnu k tomu, aby ten míč ubránil a přišel do protiútoku. Ale Zlínští se samozřejmě vůbec nevzdávají. Volejbal, to je zraný sport, žádné vedení není tak dokonale, aby zaručovalo úspěch. Vidíte sami, Aleš Paták snižuje. Připomeňme si ten první vzájemný duel, kdy ve třetím setu měli například Zlínští 4 mečboly, ale Brňané vstali z mrtvých a nakonec set dokonce vyhráli. Snížili na 1-2, ovšem poté ten rozhodující třetí set ve čtvrtém dějství Zlínští už uhráli. Ale to je jako důkaz toho, že v těchto jihomoravských derby není nikdy nic jisté. Ovšem servisy ty by se kazit neměly. Ze strany Zlína určitě ne v této chvíli. Nebylo tam předtím utřená palubovka, no. To je tak. To je pořád, to je přesně to. Je to zajímavé, já jsem to neviděl za dlouhou dobu ani jednou a v dnešním zápase už je to v podstatě po druhé nebo po třetí. A jsou to velmi nebezpečné situace pro hráče. Je to tady, jak kdyby se hrálo na zimním stadionu. Ano. Bez palubovky. Oranžovém podkladu to není úplně vidět. Tady je plocha mokrá, či ideálně suchá. Nešťastně promarněný servis. Na opačné straně servíruje na jistotu Sedláček. Vlado Katona. 23. brněnský bod. V této chvíli trošku štěstíčko, protože ten dvojblok byl kompaktní a Katona našel tu jedinou snad skulinku, která tam byla. Jako by teď osud kompenzoval ten předchozí vlkův pád při servisu. Zkažený Lajkepův servis. Znovu tříbodový rozdíl. Kubíček musí zaservírovat, ovšem kazí. 4 mečboly pro tým Volejbal Brno. Ta, ta, zkuš,
zkušenost Lína v této chvíli nesehrála vůbec žádnou roli. Tři zkažené servisy v koncovce je strašně moc a Brno se blíží zisku vysněného zápasu. Luboš Novák ovšem přetahuje své podání o 2 metry. Možná víc. Chtěl teď tou svojí plachtou znovu nadělat s Línským problémy, ale... Nicméně zkažený servis není určitě takovou pohromou pro brněnské jako pro Zlíňany. Chyba. Vstupuje na scénu z důvodu případného bloku. Střídá Marka Tomáše a servíruje Jan Krba. Nemůže zkazit, pokud nechce poslat svůj tým do sprch. Je to tady. Určitě jsem to nechtěl přivolat, ale stalo se. Jan Krba zakončuje bez brněnského přičinění utkání s brněnským vítězným koncem. Teď uhráli Brňané o bod více než v těch předchozích dvou vítězných sadách, tak tedy po setech 22-25, 25-22, 25-22 a 25-21 zaznamenávají Brňané bodový zisk, nebo spíše chcete-li kompletní bodový zisk. 2 body do tabulky pro celek JMP. Tentokráte, nebo po 14 odehraných zápasech a kolech, je brněnský deficit na Zlíňany už pouze jednobodový. Martin Gerča slaví úspěch. Jeho tým ztrácel, musel dotahovat, ale poté třemi vítěznými sety a řekl bych i větší bojovnosti slaví úspěch. A Brňané si po tom pětikolovém venkovním turné vychutnávají svou radost s téměř zaplněnou halou. Petr Kubásek už je nachystán s rozhovory po utkání. Tak Petře, máš slovo. Pas budeme nejprve hodnotit s hostujícím trenérem Romanem Mackem. Pane Macku, utkání podle mého názoru rozhodl začátek druhé i třetí sady, ve kterém jste vedli, ale koncovku setu jste ztratili. Určitě, jak my už jsme ztratili střední fázi obou dvou těch setů, tam jsme zbytečně polevili v koncentraci, nechytili jsme několik, nebo špatně jsme vyřešili několik jednoduchých herních situací a soupeř se vrátil do hry vždycky v každém tom, jak druhém, tak třetím setu a pak už byl o krok vepředu. Každopádně dosavadní průběh sezóny z pohledu Zlína můžete hodnotit pozitivně, protože máte o jediné vítězství nebo o jedno vítězství méně než za celou loňskou sezónu. Já ani si tu loňskou sezónu pro jistotu nepamatuju. Ta sezona dnes letošní běží tak, jak bychom zhruba chtěli. Chtělo to ještě nějakou třeštičku na dortu, ale zatím jsme spokojeni. Díky za rozhovor. K mikrofonu poprosím také dnes vítězného manažera Martina Geržu. Pane Geržo, velká spokojenost z vaší strany. Je to na vás vidět? Já myslím, že úplně maximální. Úplně maximální. Já můžu klukům jenom poděkovat za to, jak tomu přistoupili a co všechno do toho dali. Vy jste nastoupil k týmu po odvolání Jaroslava Vlka. Hovořilo se o tom, že budete u týmu do konce kalendářního roku. Kdo bude trenérem od 1. ledna 2009? Kladete mi otázku, na kterou teď neumím odpovědět. Já nevím. A kdy ta odpověď na tuto otázku bude známa? Já si myslím, že po poháru bude jasno. Mluvilo se také o změnách v hráčském kádru. Už víme, kdo Brno opustí. Já myslím, že po takovém výkonu je to úplně nesmyslný se o tom bavit. Každopádně poslední otázka. Může být ve hře i ta situace, že zůstanete trenérem do konce letošní sezóny vy? Může. Díky za rozhovor. Děkuju moc. No tak Brňané jakoby opravdu vycítili i tu motivaci, aby nemuseli z Brna odcházet. Po takovémto výkonu se opravdu těžko může vedení s někým loučit. To snad jen kvůli těm eventuálním finančním obtížím klubu. Pojďme se podívat na statistiky. Zejména v blocích nakonec stav srovnaný, ale jinak. Celkový počet útoků samozřejmě dominující pro Brno. 116, 103. Úspěšnost
nijak výrazná, procentuálně stvárněná pro Brno, rozdíl pouhých 3%. Celkový počet útoků, tedy těch úspěšných, o 10 více na straně brněnské. Tohle je aktuální tabulka po 14, respektive pro dva týmy po 15 odehraných kolech. Liberec a Kladno mají o zápas více než zbylí účastníci soutěže. Kooperativa Extraliga, jak už bylo řečeno, Brno nadále 8. Ovšem dokázalo se na Fatru Zlín dotáhnout už na rozdíl jediného bodu a to byl pro tento klub samozřejmě cíl před utkáním. O tečku za dnešním zápasem se postarají Petr Kubásek a Ivo Rupš. To byl poslední volejbalový přenos České televize v roce 2008. Volejbal na obrazovkách České televize ovšem samozřejmě nebude chybět ani v roce následujícím. Hned 5. ledna to bude zápas mezi juniory a ČZ Praha. Tak jsou to naše volejbalové naděje. Jedná se oba týmy z konce tabulky, které se perou o velmi důležité body a já si myslím, že nelze než pozvat televizní diváky na to, aby se toho zápasu zúčastnili s námi. Všem divákům děkujeme za pozornost, přejeme hezké Vánoce a všem volejbalistům přejeme pevné zdraví do roku 2009. Naviděnou. Naslanou.